Nádherní příjezd ve 14 hodin 46 minut přijede ke druhému nástupišti na první kolej. Vlak zde jízdu končí. Mezistátní expres číslo 151 Petr Bezruč společnosti České dráhy ze směru Praha na nádraží, který dále pokračuje ve směru Žilina, přijíždí ke druhému nástupišti na třetí kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak. Číslo 3337